Bavila? Tak? To je šikana. Ne. To je šikana. Mám to všechno na záznamu. Ne. Já ani nerozřečí. To je jeden skok. To svědčí, Janča. Já to bojím. Já si na to ráda dělám. Ty štětko. Řekni básničku. Já ti tu krabičku rozflákám. Řekni básničku. Já ne. Řeknu, teď je tam zajímavý píšení.